Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Válečné drama z podhorské vesničky obsazené nacisty. Hudební komedii o důsledcích manželské nevěry. Nebo detektivní komedii o pokusu ukrást vzácnou starožitnost. Člověk na mostě, dáma na kolejích, nebo Křížová trojka. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.